pro život. My se vám ozýváme zase s dalším videem, s inspiračním videem. A dlouho jsme se neozývali, protože nějak nás to léto pohltilo a chtěli jsme si ho taky trochu užít, bez toho, aniž bychom museli pořád myslet, co dneska natočíme. Ale v tom dnešním videu bych vám chtěl říct, proč vás bio, veganská, vegetariánská strava sama o sobě neuzdraví. Je to tak, že spousta lidí se na stravu dívá jako částečně jako na náboženství. Všichni to hodně řešejí, pořád přemýšlejí, co by si dali za super potravinu, která by jim vyřešila ty nebo ty problémy. A nebo jak kombinovat to jídlo, že prostě to nejde s tím a tak dále. To samozřejmě taky hraje roli. My jako nechceme říkat, že nejeste bio, nebo jeste cokoliv vás napadne. Ne, naopak, my jako jíme všechno bio, že jo? Ale že nestačí jenom to, o tom dneska je. A občas jenom jsme k tomu přišli tak, že prostě občas potkáš někoho a vidíš, že prostě, že se snaží dělat všecko správně, kombinovat a kupovat ty nejlepší potraviny. A přitom na prvním pohledu vidíš, že tenhle člověk není úplně v pořádku, že prostě... Takže to zdraví nesouvisí jenom od té stravy, že jo? A to jako to samozřejmě určitě spousta lidí ví. Ale my jsme tak o tom přemýšleli a ty bychom vám chtěli říct prostě pár věcí, které vlastně patří k tomu celostnímu pohledu na to zdraví. Vlastně my jsme celostní bytosti, které potřebují nejenom jíst, ale vlastně dělat i ostatní věci v tom životě, který nás jinak vyživuje. Třeba se milovat a tak. Takže první věc jsou samozřejmě vztahy. Pokud přetrváváte ve vztazích, které vám způsobují bolesti břicha, prostě nejste v pohodě, trápíte se a vlastně nejste schopný udělat ten krok, dejme tomu třeba k tomu rozchodu nebo to, tak to v tom těle způsobuje obrovský stres a stres je, jak známo, velmi zakyselující proces. Takže jako udělejte nějaký krok k tomu, abyste se osvobodili, abyste okolo sebe shromažďovali lidi, kteří vás podporují, kteří to s vámi myslí dobře, kterým věříte, a ne ty, kteří vám vlastně tu energii životní jako nějakým způsobem odebírají. Nebo spousta energie vaše jde na to, abyste řešili prostě problémy s těmito lidmi. Další věc je asi zaměstnaný, nebo ty věci, s kterými se celý den zabýváte. Jo? Tak pokud děláte nějaký job, nebo jak se to říká, něco jenom, abyste vydělávali s tím peníze a přitom se tam trápíte celý den, těch 8 hodin denně nebo tak, taky je jasný, že takhle člověk nemůže být ani šťastný, ani zdravý. Jenom nás teď nechápejte špatně, my vám neříkáme prostě změňte práci nebo dejte výpověď, prostě jenom se třeba zamyslete nad tím, co je vaše životní poslání, že jo? Spousta lidí o tom ani moc nepřemýšlí, ale co je ještě horší, je to, že to někteří z vás už vědí, nebo z nás už vědí a vlastně pořád přetrvávají v tom starém a vlastně nedají průchod vlastně tomu, té energii a vlastně nestvárňujou prostě potom to, co jim na tom světě prostě je dáno. Takže... No já si myslím, že všichni máme nějaký, nebo dostali jsme nějaký dar prostě, s kterým jsme přišli na ten svět a náš úkol je prostě tohle z toho rozvinout a jako tím směrem se nějak pohybovat. I když prostě v tom zaměstnání musíte třeba ještě z nějakého důvodu vydržet, jo, ale prostě se vydat na cestu za tou vizí, jo, jako něco každý umí a něco prostě může dát tomu světu. Prostě ale mě jenom napadá, že prostě první myšlenka je, no tak já budu prostě
pomáhat lidem nebo prostě něco takového. To vůbec nemusí být, jako může, jako v každém z nás prostě dříme třeba nějaký vášnivý zedník nebo instalatér, nebo jo, to zaměstnání nemusí být prostě nějaký jako úplně extra. Jo, může to být prostě něco úplně obyčejného, no. Který samozřejmě, když potom člověk to dělá, tak potom ta zeď je prostě taky úplně úžasná. Že? Jo, takže tohle to třeba prostě jenom jak ta naše cesta by mohla vypadat. Další věc, my jsme tady dneska v lese, takhle jsme si vyjeli na kole s dětma. Děti tady teďka něco staví, takže, ale jeli jsme na kole a další ta věc, která k tomu patří, je prostě sport, je pohyb. Jo? My prostě se snažíme i s těma čtyřma dětma, s tím vším, co děláme okolo domu a tak, tak prostě dělat sport, běhání, yoga. A hlavně i jezdit na kole, myslím, že je výborná věc i pro vás, třeba, co nemáte čas, ale popřemýšlejte to o tom, třeba jenom tu cestu do práce nebo nakupovat na kole, jo, tak ušetříte tím prostě naftu a ještě si děláte něco dobře, dobrýho pro svý zdraví. Prostě. Je to i okysličí organismus, člověk přemýšlí najednou jinak prostě a vlastně i pak ty další kroky k tomu zdraví jsou mnohem jednodušší. No a ještě něco tě k tomu napadá? Jo, pak další věc je to odpuštění, jako když pořád trváte na něčem, že prostě, že to bylo tak a tak a někdo vám dělá něco špatného, nebo ten váš soused a co tenkrát řekl a to. A když to máte pořád prostě v té hlavě nebo v těle tyhle pocity, tak taky se vám nemůže dařit dobře, protože musíme to odpouštět tak ostatním a sobě prostě nějaké chyby, co jsme dělali, nebo tak. Prostě nechat to odejít a soustředit se na dobrý věci a na další. A to se týká nás všech, jako v tom jsme prostě naprosto všichni, nikdo toho není ušetřený. A jestli někdo myslí, že to jeho utrpení je nějaký jako moc extra, tak ať se prostě postaví do té řady tamhle těch 30 kilometrů prostě dál, kde ta řada končí, prostě všichni jsme něco zažili, že jo? Všichni jsme, třeba máme problémy s rodičama nebo s bývalýma partnerama, se současnýma partnerama. Taky velký téma, ale nevede to nikam prostě u toho prostě zůstat. Ale nechá to odplynout a odpustit si, prostě odpustit sobě, odpustit těm zúčastněným lidem. Takže to bylo jenom pár takových informací z hlediska toho, proč nejenom ta strava je důležitá pro naše zdraví, ale i tohle to všechno okolo, vlastně ten život takový, jaký je. Takže my budeme rádi za nějaký komentář nebo třeba i váš pohled, třeba jsme na něco zapomněli nebo vy považujete. Určitě tam jsou další věci, tak něco. Klidně nám tam něco napište, budeme rádi za komentáře zase. Jo. Mějte se hezky, zdraví vás Štěpán a Melanie. Ve síly pro život, ahoj. Ahoj.